Čauec lidi, tady mám jak já vás vítám u tohoto videa a toto video bude reakce na drtič. Drtič. Znáte takové ty kompilace drcení věcí v drtiči? Tak si na to dnes zareagujeme. A tady bude 10 věcí, které je těžké v tomto drtiči rozdrtit. Takže 10. je kokos. Ty brďo, jak se urval. Viral glass. Nějaké sklo. Coca-Cola, flašky Coca-Coly v žele, ty brďo. O, jak praskla, ta jedna už polevila. A druhá se furt drží. A už se rozletěla, ještě ne, ale už se začíná, nůž. Ty brďo. Ty brďo. To můžeš použít. Kulečníkový kuličky. What the fuck? What the fuck? Ježiši. Tak ty jedou jiný bomby, takovýhle pucle, tak to normálně se ukamenuješ. CDčko, nebo prostě přehrávač. A? Jak se to ještě otevřelo? Ty brňo. Bojka. Pojďte. A konečně. Konečně se tam... Ty brďo. Dojde to, kámo.
Skateboard. Ty kolečka. Jak se to vrátilo zpátky? Ne. To omylem přetočil, bude 10 sekund, omlouvám se. Pánvička. Ukažte pánvičku. Toto nerozdrtí. Ale jo, vidím to, jak to tam pomalu klesá. Tak možná jo, lidi, nechce se překvapit. O, tak ne. Ty díry. Oh shit. No, tak na tomhle si už asi snídaní neusmažíš, kamaráde. Nebo usmažíš, nebo prostě uděláš. Ony. Bowlingová koule jako první místo. Ukažte bowlingovou kouli. To si po pár minutách vždycky něco odloupne z toho, jinak nic. Ty koule jsou, dá se říct, nedozbytný, no. Ukaž, ještě prolisuje. Lisem, schválně. Ono se to zastavilo. Ne, jak se to rozdělilo? Tak to jede jiný bomby. No tak, já si myslím, že pro tohleto video by to bylo asi úplně všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!